Zakuma byl ale jen rozjezd. African Parks toho roku potřebovali nasadit obojky také slonů u Čadského jezera na jihozápadě země. Přesunuli jsme se 600 km vzdušnou čarou až k jezeru, jehož jméno dalo vzniknout názvu celého státu, nikoliv naopak. Krajina v okolí je vyprahlá, vrcholí období sucha a Sahara je na dohled. Čas se tu zastavil hodně dávno. Nejprve se naše delegace musela ohlásit u místního sultána, který zde tradičně vládne dnes rozdělen o moc se státem dosazeným prefektem. Přijetí bylo vřelé a kromě čerstvého ovoce a masa se nám dostalo cenných rad, kterým směrem jet hledat slony. Celodenní pátrání přineslo úspěch a my našli stádo brodící se mělkým zálivem jezera. Čekal nás však ještě jeden úkol. Po téměř 1000 kilometrech na korbě se Satangarem nás ještě čeká těžká práce. Letiště tady totiž v okolí není a tak si ho musíme vyrobit. A upravit tady tuto plochu na bezpečnou přistávací dráhu pro naše malé letadlo. Sotva jsme v potu tváře srovnali všechny terénní nerovnosti, přijel se za námi podívat prefekt se svou početnou vojenskou svitou a nabídnul, že nám ještě ukáže delší a vhodnější přistávací plochu. Skvělé načasování, nicméně šukran. Viděli jste někdy krásnější letiště? Po vydatném pohoštění se šlo spát a další den ráno jsme očekávali přílet zbytku týmu v Cessně ze Zakuma. Rian, ředitel a pilot v jedné osobě, dorazil s Lornou, Markétou a samozřejmě také s Pítem. Času není během 12-hodinového světelného dne nikdy nazbyt a tak jsme se rychle přeskupili a okamžitě vyrazili za slony. Letadlo zde ještě nikdy nepřistávalo a většina mladých nic podobného v životě neviděla. Přistávací dráha se tedy jen hemžila veřejností a nebýt hlídkujících vojáků přidělených prefektem by asi Cessna nebyla po prohlídce hordou dětí schopna vzletu. Ještě před polednem jsme se dali na cestu. Opět bylo potřeba vystopovat slony, kteří přes noc mohli urazit desítky kilometrů pustinou. To se nám nakonec podařilo. Složitější úlohu už měl Pete, který se musel k poměrně nervóznímu 60hlavému stádu přiblížit až na dostřel. I ten byl ale brzy úspěšný. Jen teď slona nestratit. Yes, we see them. Obrovský sloní býk se po několika minutách začal za stádem opožďovat a nakonec klesl k zemi. Jistě 6tunový kolos však znovu upadl do nebezpečné polohy sfingy, v níž by se mohl udusit svou vlastní vahou. Proceduru jeho převrácení na bok by nebylo možné si představit bez zapřežení Toyota pickupu v povzdálí. Smyčku kolem krku a na jedničku pomalu kupředu. Jako naschvál, ale na holé pláni musel zrovna stát v cestě strom. Nedalo se nic dělat. Obojek byl rychle nasazen a já dohlížel, ať má sloní samec natažený chobot a může bez problémů dýchat. I s ochlazováním slona poléváním jeho těla a zejména uší vodou nebylo záhodno jej nechat v tomto parnu ležet dlouho. Po pár minutách už Pete připravil protilátku a vpravil ji slonovi do jedné z velkých cév na vnitřní straně ucha. Efekt byl téměř okamžitý. Statný slon Dum Dum vyskočil na všechny 4 a neomylně šel směrem za svými druhy.
Další oblastí měl být severní břeh jezera. Zatímco pozemní tým se přesouval stovky kilometrů na okolo polopouští, já směl tentokrát letět a obdivovat jezero a okolí z ptačích výšin. Nebýt rozlehlých vod tohoto jezera, byla by zde poušť. A možná, že již brzy bude. Přítoku z jihu řekami Logon a Chari je rok od roku méně a v posledních desítkách let osud zdejší oázy v Sahelu jakoby kopíroval vysychání Aralského jezera ve střední Asii. Výpar je tu obrovský a břehy jezera už někde ustoupily i o desítky kilometrů. Jakmile jsme se ocitli v prostoru, kde by mohli žít sloni, začalo se kroužit. A to člověku skutečně nevždy udělá dobře od žaludku, zejména když se teplota vzduchu blíží 50. Z malé výšky jsme pročesávali bujnější vegetaci na březích, kde by se sloni mohli ukrývat či pást. Jako hledání jehly v kupce sena. Slonů je to totiž posledních pár. Sláva. Nejprve jsme si všimli jejich stop, kamuflovaných dolíčky od výsadby jakýchsi plodin. Hned o několik kilometrů dál jsme pak objevili alespoň 5 urostlých slonů, krmících se napůl ve vodě. Lidé na zemi nám zatím vyhledali bezpečnou přistávací plochu a my konečně dosedli na pevnou, nehybnou zemi. Už jsem toho měl tak akorát. Přiblížit se ke slonům vyhlédnutým ze vzduchu bylo na členitém břehu zarostlém trnitou buší také oříškem. Brzy jsme objevili čerstvé stopy a po chvíli i skupinku obrovitých sloních samců. Veterinář Pete se svým doprovodem se s nabitou puškou vydává vstříc slonům. Strážce Satangar souhlasil, že mu na čelu mohu připevnit minikameru. Velice ostražití sloni vycítili, že se děje něco neobvyklého a dlouhou dobu nedali týmu šanci se k ním přiblížit. Nakonec veterinář Pete uspěl a ze vzdálenosti asi 30 metrů jednoho slona zasáhnul. Sloní samice tak velký, že uspávací látka zatím nezačala působit a hrozí, že zapadne někam do buše, kde ho jen těžko budeme hledat. Čas hrál proti nám a my jsme si nemohli dovolit slona ztratit. Mohl by se udusit. Naštěstí jsme měli vzdušnou podporu, kdy nám Ryan neustále hlásil, kudy zasažený slon prchal. Po nějaké době ale začalo být veterináři jasné, že uspávací látka se buďto nevstříkla celá, nebo na masivního slona jednoduše nestačí. V Pítově podání bylo řešení jednoduché. Vpravit další injekci. Ručně. Kýžený výsledek se konečně po pár minutách dostavil. Slon se sice sklátil v hustém křoví, ale naštěstí se položil na bok. Nemuseli jsme proto s jeho 6 tunami nějak manipulovat a jen jsme dbali na ochlazování a správný dech. Na čadské poměry se slon pyšnil poměrně velkými kly. To je největší samec, který jsem v Čadu viděla, u nás v Zakomě už tak velký bohužel nejsou, protože všichni byli upytlačeni. Tak mu přejem hodně štěstí. Tento slon také patří k jedné z nejsevernějších populací slonů v celé Africe. Severněji už žijí sloni pouze v Mali. Obra pojmenovali strážci Mandela. Zatímco Pete vstřikoval slonovi do ucha budící protilátku, já se odhodlával k riskantnímu kroku. Stejně majestátního slona tak zblízka už asi sotva uvidím a teď přede mnou leží šance na perfektní záběr. Stativ s běžící kamerou jsem nechal pár kroků naproti probouzejícímu se obrovi. S maličkou dušičkou jsem pak vzpovzdálí ze střechy auta sledoval, co s ní pán buše provede. Omámenému a přeci jen letitému slonovi nějakou chvíli trvalo, než se dostal na všechny 4. Kolegové se mnou na autě uzavírali mezi sebou sázky, kolik vteřin života mému vybavení zbývá a já počítal cenu nového a jeho dopravy do odlehlého Čadu. Slon byl ovšem velkorysý. Nebo možná jen omámený nedobrovolnou siestou a do objektivu se sice podíval, ale ani špičkou chobotu o něj nezavadil. Štěstí přeje bláznům.
To, co jsem před 2 dny přeletěl letadlem, jsem si nyní při návratu na jih vychutnal pěkně z uskákané korby pick-upu. Loučili jsme se s Čadským jezerem i krajinou Sahelu a mířili na jihozápad země, kde nás čekalo poslední obojkování. Tomorrow morning, we're going to try and fix that airstrip, see if we can make it good enough for you. So we'll go and do that. A pak rutinní hledání a zušlechťování přistávací plochy. Postavit letiště v hustě zarostlé stromové savaně vyžadovalo několika hodinové úsilí a padlo několik termitišť i stromů. That's correct. So if he will not be in the village, he goes to the airstrip. I know, but it's thick. Let's go around like this. Já se vracel na místo, na které tak nerad vzpomínám. Nedaleko odtud byla zavražděná rodina Maxe. Okay, excellent. Okay, good. We're going to go. Jeden je nastřelený, ale bohužel to stádo zůstalo s nima a hlídají ho. On teda už leží naštěstí v dobré pozici, ale my to musíme vyhnat. Takže pojedeme autem proti ním a pokusíme se je odehnat od toho ležícího slona. Jen velmi neradi jsme slony děsili, ale bylo nutné je rychle odehnat od jejich padlého druha. Attention à l'avion, attention à l'avion! S největší pravděpodobností se skutečně jednalo o pozůstatek stáda, které pytláci o 2 měsíce dříve zmasakrovali. Many small babies. Once more. Jejich nervózní a agresivní chování by opravdu nasvědčovalo tomu, že prožili něco hrozného. Okay, pay attention. Okay. We on a První slon, který nosil tento obojek, byl před rokem zastřelený. Takže doufáme, že tato samice Binder, jak jsme ji pojmenovali, bude mít více štěstí. Ukázalo se, že i tato slonice měla s pytláky zkušenost více než blízkou. Hnisající rána na krku mohla pocházet od střely ze samopalu. Rozhodli jsme se prohlédnout samici i druhý bok a zároveň odstranit nastřelenou šipku. Tentokrát nás ale bylo málo. S vypětím všech sil a zapřežením Toyoty se to nakonec podařilo. Další zranění jsme nenalezli. Okay, let's go. Down to gun. Okay, ale. Držte palce, hlavně téhle kameře. A jaké bylo probuzení a další život Binder? A celé pokračování mé expedice za slony a za pytláky?